jakoby úžasný vůbec tady tahat tu highlineu, chodit tady v té výšce mezi těma historickýma věžema, protože je prostě tady trosky, to je už nádherný místo, dominanta tady okolí a zároveň je to jako takový nádherně jako duch toho místa tady prostě hrozně působí, je to je prostě takový genius loci tady toho celého hradu.